hymnou FC Viktoriance. Tady takhle tak bude krásně vidět. Ale už. Ten černoch tu volá. Máme se ty tekličáky tady, ten auto. Já ani šli tamhle z druhé strany. Pěkné to volá. No, není. A tak jsou tam připravený, že? Dálka první. Jo. Bude brankáře. Orby. Ale Kajník je třetí. Do bomby. A já mám brankáře. Já mám všechny. Ocenění pro kapitána plzeňského týmu Viktoriance Viktorie Plzeň, hráče čísla 4 Roman Hudník, se stal hráčem měsíce března a teď je nejmenší předmětů Světová Ligové fotbalové asociace. To máš krásně vidět. Jo, dobře to máš vidět, mě to nejde. Ale máme zápas začíná za pár okamžiků.